Muffy. Spony. Simulátáček. Vás. Vítají. U. Nového. Videa. Ze. Hry. Simt MHD. S. Vozem. Solaris Trollino 15. AC. Evidenční číslo. 3604. Dopravního. Podniku. Města. Ostravy. Příště vynechají spíš tam města, jo? Přesně, ty vole. Je to jenom DPO. Jasný, tak jo, dneska se zajedeme linku 13 s tímhle tím ostravským prknem. Je to jediný ostravský trolejbusový prkno v třetí generaci. Nemá to agregát, nemá to nic, takže když vypadnou kotky, tak je to... No, to je jedno. Tak. Pojede simuláček a já ho budu kibicovat. Kam pojede? Na rolky samozřejmě pojede 13. Tak a má minutu do odletu. Tak jo, takže to nakopneme a... Počkej, já udělám jenom takovou věc. Tak, ono se to totiž zaráčne a my se mezi tím můžeme věnovat palubáku. Všechno je tam nastavený správně, ale se to pamatuje, nemusíš to. Tyhle, ty to fakt chceš, aby to svítilo jak kráva. Jo. Tak. No jist, no tak můžeš jet, Martine. Přesně tak. Tak jo, a letíme. Jdej si hlavně tady ti to pukne, takže tady nepřidávej. Ty vole, ten mrt fakt mi sere na ne, ne, mě se hrozně líbil, že bylo slumy možná. No tak to slumy. Nevím, na kterou stranu. B. Máme nastavený i pražský, teda pražský, ostravský označníky a hlášení. Ještě čekej, no tak na tu poptávku klopně ještě jednou. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. No a chci tě vidět, kámo, simulátáčku, ty to budeš mít hodně složitý s těma klockama, co? Třeba mi nevypadnou. Jo, dobrý, vexle je dobře. Je, no vám se to srovná, až se dozvědeš, tak jo, pěť. Skvělý. Tak tady si ne. A dávaj bacha na ty, co chýpaj. No. Prostě na ty mrtví. Koukně se nejede tramvaj zprava. No, to, budeme doufat, že nejede. Dej tam plnej, dej tam plnej. A teď to pusti. No, moc si ještě chvilku čekat teda. No, dej tam plnej. Teďka můžeš, teďka nemusíš ani pošlep se tou výbkou. Tam, kde jsou takový ty bazmeky na těch trolejích, tak tam to pne. Takže teďka můžeš, no teďka tam byl mrtvaj. A teďka, když budeš odbočovat, tak tam se můžeš rozjet, tam to můžeš napálit prostě. A je to jak dávej sračí bacha. No, to je fakt. Jdeš po hodně co? Já se s ním nikdy nejel. Já si mezím pořád, takže jako mám... Vím, jak s tím mezím. Toč. Já taky vím, jaký to bylo. Bylo to na pohodě. No, mohl si možná ještě trošku... Dej tam, fresh tam plnej. Já si jenom lehce přibrzím, ale tam v nejkrší chvíli bude to, kde je zlo. Tak to mě spadlo. Ale se zelená je tráva. Fotbal to je hra. Já to musím. Najdou ke bojná. Jen tak si nevzal tu trávu, ty perverse. Tamhle bude sekce. Tak na to si dávají bacha. A pak tam bude pod trávu děvka. A na to si taky dávají bacha. Čím se toho vládá? Očkem. Teďka dej plnej. A teď ho pust. No, dobrý. Jo, máme výpku správně. Doufám. Jo, mají výpku správně. Teď si vzal trošku. Ten obrv. Přesně tak. No a teďka bez nebrz si vyřídí. Tady stavíš. Já vím. Ale jít a červená tady je, bacha. Ale to není pro nás, to je pro levou. To je jako rozdíl. Jo, tak je. No a jeď. To nemusíš. Kik. Rozhý. A tady dávej bacha. Tady ti nepípne ta pípka. Jeď. Tady ti ta pípka nepípne. Ta pípá jako by od tam teď zleva. Ale pak je tam hned sekce. Jo, tak na to dávej bacha. Takže teď se rozjeď, pouštěj ten plyn. A jakmile vidíš. Jo, a teďka ho pust. Počkej, až to projedeš a už zase můžeš jet. Bacha. No, mám to. No, už se.
tam docela se hlad rozdíl. No, kdybych já byl nemačkal šipkorový TV. Jo. To by taky bylo, no. No, teďka to přišlapně, že trošku víc, no, jo. No, ne, slučí jenom nechce. No, ne, myslím, že jako víš, úplný milion, já vím, to ne, on musí mal jako trošku víc, no. To je dobrá vychytávka, ale jenom jako u jak kterýho vozu. Věcím, že se ti to děje i u starých karosy. Jo, no, to trošku špé, no. Nebo třeba ty nový zvuky dveří, že prostě ti to cingrla, když se ti zavírají tři dveře, to je jako... Jeden semafor. Tak vždycky čeká prostě člověk 100 let. Prostě a pak se vyměníme na rotách, ne? To, dáme jedno a půl kolo, ne? Podle toho je prostě stará už vemo, že něco váží. Jo, chápu. No tak to po, tak ty zůstaň, ne, ty vlastně musíš nabílit se vlastně. No, já se taky říkám. Ty vole, to je... Ale desítka by mi měla hned jet. No, no, tak už se na nás život, ne, my se odpojíme. Na roka hned by mi měla jet desítka. Jo. Tak to bude špět. To bude špět, to bude špět. Vzhled, ty už teď máš minutu. Tak zabereš ke kolegovi, ne, on tě pustí, ne. Kdo to má vlastně? Prej nějaký nový. Jo, to je tohle ten šulibrk. To není šulibrk. Jo, ten šulibrk. Šulibrk mi nepřipomíne, ty vole. To je. Rush tam kickdown. Kickdown. To má 175 kg, to je jediný. Ten mikro. Sorry vole, error 053 plus 2. Teď ti to vypadne, tady ti to vypadne. Budeš takhle rychle. A já bych si pakala mě na tom já nějak, to je taky. No, tam je to taky prostě. A já jsem přišel na to, jak rekuperoval, tam se tam nebrzdí. Prostě tam dáš úplně minimální brzdu a pohodí to jako... Ty vole, no! Tak to bylo bolestí. Ale aspoň na zoučení. Ty bychoval. Jo, aspoň máš peklo, tak... Ale 36 máš tedy po ráně v webletku. Já ne, ve webletku, ty vole. Já si ho pletu s 38 po jedničku. Ale po ráně na přede. 604 nemá ránu. 801 ta je celá děravá, ale... Jo, ale to je tak líný. Ne, 801 není děravá. Ne, ta je poráně napředek, protože je v ní většině zima. Ne, to je právě 604. Ne. Teď vidíš, že už tam máme 14 stupňů a tam jako minus 5. Zabrzdi! No a teďka tam nebrzdu. A nemusí tam dát. Nemusí tam dát na normálně. Ale tam je 7, když prostě tam dáš normálně tu brzdu, tak ona nezůstane zaráčová, i když jakoby to odmáš. Jo. Prostě na reálný základ. No je to taky tím, že ty solary si nemají kabinu, takže jako nevidíš. Prostě ukážeme si s dovolením klakson. Pomkáme autíčko. Jo, no. A tím trpí všechny solarysy, co jsou solarysy. Jo. Ty škodová tím povětšinou ne. Tady to dál. No, dokud nebyly ty kopce, tak to bylo docela nepatřil, co tady prostě bylo jako nepatřil, nevětšil. No, zvlášť, když to je docela vypadá. No, jako oni to bylo dost často jen trošku lidi. Pravda, no. No, tady můžeš jak tím, tady je zákon, rozstávka, oznamit. Pak a tady bude sekce, jo. To je úplně lahodný dobu, když jdeš do kopce. No, ono většina vozů to jako zvládá, 14, ne, to je prostě jako. No, pravda, že 14 jsem tady úplně v pohodě, no. Pomalu si nechápky, protože tady asi stejně nikdo nebude, ale tady nikdy nikdo nebývá. No, ne, ale to nemůžeš. Takže jediný pan hlav přesně. Tak my jsme ho nadávali, bylo by to zkusit. Já nevěřím, že jak vypadnou, třeba zabude šoku, tam je to hladej. No, nezabude šoku, právě že ne, tam je ve směru dolů, tam musíš jet pak jako vypadnout. Pak tady dále. To ne, to je asi ještě nikdy nevypadl. Je už jo, ale to je... Ale ono to je hlavně tím, že jsem si to hodně volený. Bakanty, asi je někdo není. Tady bakan, tady je to fakt krutý, tak tam věc nevyklo vypadnout. Pak vlastně vyjedeš do kopce a tam je jako vysokce. Tady to je podle mě kurysky inspirováno ústí. Tady hlavně je to být, když vyjíždí z kocí. 28. října. Třeba kilo 60-44, jak má jenom 186 kW. Tak je prostě úplně jiná. A jsem ještě nejel v 29, a to jako tam jej neschytnal. Pokud jsem se nerozjel, tak jsem to nevěděl. Ty karosy jsou prostě týkáče. Tady se rozjeď a tam bude se.
No, ještě se rozjetí, ale to ne, ale to dokouže. No, ono pak, tady pak dojedeš do kopečka zpomalíš. No, ale vidíš, že ne, pak je to zase z kopečka. No, pak musíš jenom do zlaté. Myslím. Tak jako nejezdím na 30 do 30 náček, no. Ty klacky to úplně nebývají náček. Ale jsou ty klacky hodně hardy. No to je fakt, někde ti to padá jako kilometr navíc. A pak když ani nemáš hodně vyměněný klacky, to je taky to. No to. Tady je to zdarka taková blbá, že prostě otevřeš přímo, že přímo dostat. No. Yeah. 28. října. Máš minutu, kámo. Budeš to svírat na těch rozdách? Ale jsou tam asi tři minuty na přes. Tak jo. No, tak ty si pár hlad. Burešovo. Vidíš, tam máme 18 stupňů. Tak ale 81 vlastně, když jsem si vzpomněl, že 81 dostala ráno. No, to je děravá kamenta. Burešovo. Nebudeme se o tom bavit. A teď tady krásně zastávka v kopci. Tady je tam různý do kopce a z kopce jako tam ty auta za tebou často do zastavy. No to už, tač to. To už je. No a brač na plyn. No a už to rovnej. A tady pak no auto jakoby ze zhora nejde, ale vidíte se často. Mají ve zvyku, že si prostě přejdou tady do toho kruhu a odbočí ti přímo před nima. No, no. Jsem to tady jedno se 14 minut. Počkej, to si to tak za dobu, že jsi to až kupej. Ne, že už ono to nemohlo do toho. Aha. No a tady máš ten kruhu. Je ten nám. No a čeku, a jsi jako z nich. Tak jsem tady tu, že jsem 360, to nefungoval, to je to pozit. A prostě ono se to pařilo. Je ten nám. Já jsem tady snížil půjči. Ne, ale to spojí, že to doháníš. No. A ty brač fakt ten úplně plnej. Úplně plnej. A tady nepřejíždí z toho kruhu, zůstaň v tom odpočovacím, nepřejíždí, úplně to tam projde přes ty kruhu. Já to teda přejíždím. Já ne. Já se snažím co nejvíc rozjet, protože pak je tam ta sekce, tamhle je sekce. Já mám na vás, jo. Jo. Ještě to nepouštěj, a teď už jo. A už přejít. Jo, už zeleno, dolů. A máš zelenou, takže pohodlně. Já jsem přejížděl totiž manipulačně se zadní krvot a dolky. Já jsem 32,29 krvot. Bylo nějakých 30 stupňů. Ale mají to pomalu, jo. No, pomalej. Bylo nějakých 30 stupňů, druhý okolí vlazení nešel a bylo. Tady pak asi se tady, jak to jedeš docela pomalu. Teďka dokud můžeš, tak jeď. Takhle si mohl projet tu výpnu. Přihlásit ještě? Já už jsem to přihlásil. A jo, vlastně ty jsi přihlásil. Tak dáme 18.04, kde jsi? No vlastně my pojedeme s tou desítkou. Vlastně pojedeme na částku s tou desítkou. Ne, ta je jednou. A jo, vlastně. Sorry. Hele. Desítky tady kouřujou vlevo, 13 krok. Jo, dobrý. Tak stáně, tak to má.
Má to správně, výborně. To bych to udělal, ono to vypadlo i pro 10. Dostalo to bolu. Tak jo, to tady postojíme. Jinak jak jste asi poznali, nejdeme na mým kompu, ale jedeme na simulátáčkovým kompu, takže jsme u simulátáčka. A ano, je to prostě smooth, jede to nádherně a... Jo, vidíte, tady překliknu pohled a je to úplně hned. Vidíte, takové to krásné vozidlo ostravské máme. Tak já to nemůžu, že mám hybrid prostě. Já neříkám, že jako můžu. Vždyť je to dobrý. No, akorát... Mně přijde, že při každém načtení týdne, tak ty verze jsou vždycky jinak rychlý. Ale nevím, já si dokladu. Ale střeše je podle mě taky méně věcí, než by měl být. No to je jedno. Cigáni udělat. Co? to má kámo, 410. Family friendly content by to mělo být. Ale evidentně, já už radši pojedu. Tady si tady jako se bojím, že to někdo netlesí. Je však není zapnutý to vyrovnávání kolem, to mi hrozně chybí. Já to využívám, že v realitě se to taky mohla nevycentuje. Já vím, ale já jsem zvyšlý, že to tam radši mačka. Je to tady chybné. Jo, výborně. Vypadla ti ta... Tak si zastavíme až tady. Kde jsi varovky hodně? Nebo sem. Jsem v trolejbusu. Ale už je to rychlý, teda. Serem je to bylo rychlý. Jako dobrý. Vůbec mu nevypadaly klacky, co? Já se taky takhle najízdím, aby přesně viděl. Tak jedem. Jste projeli, to bych ty vole. Ale to bylo rychlejší. Tak. Smlaťáček nám odjel za starou. Tady nikdo není normální. No, vždy to vzala ta desítka. To je fakt. Tak si tady počkáme v těch pár vteřin. Jsem mohl vědět, to je pozdě. Ale když jste to nevěděl, vole. To je fakt. Si chutneme, ono. To mě štve, když jste je v kopci, jak na ten bus nevidím. Teď už jo. No, taky bych uvítal funkci blokace půlky. Já taky, no. Velká kabina a otevřu stejně celý. Co se já dělám? Tak to vykolo můžu vlastně rovnou jet. No, hodím si levej blinker a schválně, kde se nás pustí, jo? No, uvíš. A tady většinou pouštěj, tady se většinou hodí. Jo, pustil. Hodnej kručina. Jenom spustě zastávek pouštěj a když jakoby sedíte v blinkerovi, ne? No, tak se rozjedou. Brzy, protože je to nahoru. Ale já jsem tady jednou letěl 60 metrů. Tady mě spíš že na tu žlutou vexle není až to lidi vidět, no. Tak sáně. Vexle je... Dobře. Dobře, máme čistý. Dobrý. A teďka už se žádnou, že teďka už žádnou další řeší. A tady už jsou lidi. Žluta. Spody. Hurá. Má to cenu takhle vlastně? Jo, já zabírám pomocně, jakoby to metadlo. Neutíkalo to teplo, no. Přesně. Tady je dobrý, že už nejsou semafory pro jízdu doprava a že můžeme vlastně, nechceme. Tak jo, jedeme. Jedeme. Tady jsou radary a já už jsem na nich jednou dostal pokutu, když jsem hrál na svoji. Dostal jsem litr, jel jsem z 38 a jedničku ve snosti 90. Ty hovado, s mým vozem. Já vlastně značně myslím. Už je děravý, stejně už je děravý. Ale já vím, ale i tak, ty vole, tak to nebyl tmelem, tak to zapomínu. No a hned ty vole... Zastávka hned tady prostě úplně prasácky. To se mi to tam nevěděl. Proč to bylo projíždí ty zmrdí? Bych taky rád věděl, oni vždycky zastaví za mnou, já si říkám, proč mě neobjedu a to mi upojede. Jsou no, mladá. To je tupý normálně. Je, tak jo, ten. Burešovo, přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím velký. Tak my to rekuperujeme, vyrábíme hodně energie. Nějaký nepohled člověkus, co by možná mohl jít proti nám. Myslím to ne. A co vlastně tvoje stará na zadních kromkách? Nehodlal se vyjadřovat. Ne, dobře asi.
No, přesně. A jako taky asi drží hubu, co? Jo. Radši. Radši držíme hubu. To je vše popojedu. Kdyby to viděli naše starý kůže, tak to... To by se dostali takovou... Takovou obídu. No a rychle, že to uvidí. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Tak počkáme, až projede to auto se ženským přirozením ve znaku a pak za ní pojedu. Family friendly, hej. Jelej. A já vlastně tady budu ještě chvilku čekat, protože tady je strašně krátký ten obsek. Tam pak čekáme, kde bude. Počkáme, až projede ten Fiat a další Renault. A pak tam teprve vyraze musím. Jdem. 28. října. Že ono mezi 28. říjnem a Janovým mostem je jenom minuta, a to se nedá stíhat, takže já vždycky vyrazím. Jo. Hodnej. A už myslím, že taky projde. Jak já jsem výhled na Kalcovnu a její areál. Tam se dřív vozili autobusy a prdele. A vybraný trolejbusy umejt, když nebyla myčka na kobrase. Proč spadly boba? To by mě taky něco zajímalo. Do prděle. Jo? Hurá! Konej! To se rozjedu před tou sekcí. Dělej, pojeď! Pojeď krásko! Pošu. No pojeď! Jo, dobrý. Už to a hned tam vraž ten. A hned tam vraž zase jde. Tady mají auta ve zvyku. Vysunout, čím mají prostě přímo před tebe a pak to za, mě to tam vždycky pak zakápne úplně přesně. Taky mi to zakápne a já tam troubím jak... Nebo. Jo. A jako, jako s tutím koksonem si moc autority neuděláš. To je jo, děláš to, protože ti spíš každý vysměje. Ale jako si, to je píču s tyhle, proč to mi troubí. Pouťový ušičko. Jo, no. Doufám, že tam nikdo... 30. Doufám, že tam nikdo nebude stát. Já taky. Máme. Takže přání se vyplnilo, tak jde. 60, jo, jenom 60. No tak. Jezerka, zastávka na znamení. Když se tam jede podpadem, nebo padem, tak se to dá právě bez výkladu. Na jezere jezdí víc než pade a než šere, tak už je to takový lepší. Na jezerce většinu směrem na vodu, tak to začal stávat hodně. Nestojí nikdo. No, tak ale mě tam vždycky někdo stojí. Na Janově mostě směrem na Dolky. A na jezerce směrem zrovna. Jo, no. To na a na jedna sekce je taky pěkná sranda, ty vole. Na Fibichov třeba nestav. No, zvlášť to jde. No, no, tak to je, vole. Je, hru. To je, ty. No, tak nic. Ale zase nevím, kdy příště. Někdy příště. Kámo, copyrightce. Nic, nebudu zpívat. Nebudu zpívat, nechci zase copyrightce. Copyrightce. My nemám monetizaci. To děláme pro zábavu. Kámo, to je prostě poučový autíčko. Hlavně mě štve, já tam nemůžu dát dálkový jako takový, protože svítí tuty. A to je nereálný, prostě když dám mohovky, tak svítí dálkový. Jo, ale vzadu zase svítí mohovky, jo, to je... světla jsou prostě v simtu, to je... Trošku je to prohozený, jo, jeď? Je to na dlouhý, je to dlouhý, ne? Nebo výkony vozidel. Třeba domový citelis, jo, 65-99, ten má 4 stupně, ale 213 kg, co má v simtu, 5 stupňů a 240 kg. Jako 827, ale 24. No to mají všechny citelisy, a všechny mají 213 a 4 kg, a místo toho 240 kg. A čtvrně, takže už to bylo úřevné. Přesně. A jako já se mu nedělím, když někdo prostě objevil tady ten týk, který jak to tak, já jsem zvyklý, že zmačnu Cčko a veď paní Kčko. Úplně plné. A
dělat na gang, na KD Expressu. Nastal bych ho zjeba. Kreténě, co jste to udělali? Ono to nevydrží to tlačítko, aby to. To dá nějakou zátěž, aby to nemusel držet. A no, šipka doprava svítí a blbeček nejede. No už jede. Ty řekneš, že je blbeček a on se rozjede. Ale on zastavil a přitom ta šipka už svítila. No, tak když je to blbeček. Blbeček to byl blbec. No to je. Ale on když mu to, jak jsem říkal, jsem nechtěl rozjet, protože... On to zakl. Jo, jo. Víte, Felix je starý. To bylo punto. Proč to bylo punto, jo? To byl vka. A jo. Možná víte, jaký jsem to. Já udělám jak takovou fikanost. Jo, ale teď se odhlasím asi, co? Ne, neodhlasím ne. Se. Trošku nám to, to. Trošku nám to budne, no. Je takhle, ale já udělám jednoduchou věc, umím. Tak jo, počkej. Jako vážně, cítneš mi to, ty vole. Jo? Chudák tyhle ten autobus. Je to trolejbus, za prvý, jako trolejbusu to nemůže uškodit. No, pravda. Autobus jo, má motor. Hm. Trolejbus taky. Ale elektro. No, to je jedno. Takže, máme to kvalitní vozidlo polské produkce. Já se to zase nakopnu. Když mu to tak nebyl spadil. Jo. Ale zavřu dveře. Ale mně to nespadlo. Mně to taky nespadne. A udělám... Tak se tak uvidíme. Fikanost. Zajdeme do vozovny. Počkat. Já ten zvuk najdu. Pane bože. Jednoho dne. Ty vole, potřebuji miliardy úkol. Ten burger je jako menstruace. Hej, a jo, dobrý. Škoda. Pod malinkým trošku jsem to vzal menší plynem. Jdeme to přes druhý nástupiště, takže... Tam podle mě není tohle. Na druhé. Tady podle, tady se mnoho tam vyjede v tom první. A jo, vlastně. Kamo, tak to jsou takový dementi. Koukni. To jsou dementi, ty vole. To bude pusa. To jsou dementi, ty vole tramvajáčky. No jo, jsou šveci, jo. No jo, no dementi na Sestranný hoře, co chcem, vole. Přesně. Ta výjimka je správně. No, ty to byla správně, když už jsme... Já vím, ale tak... Já teda zatahuju upřímně radši pod služební jízdu. Vypadá líp, než jako nějaká vozovka. Mně se líbí tohleto.
Nebo si tam dával speciální panely, jsi si vytvořil panely na AEčko, nebo třeba 13A. A 18Ačko. Tady jak by to má ta sekce na výjezdu. No ono hlavně nádraží je totiž uzavřený okruh. Já vím, no. Kudy to vemem? To je fůl, jak chce. Tak to vemem po desíce. Pojedeme v stopách Martinovo. Simulátěčkovou, já se to nikdy nedoučil. To jsi mohl projet teda, kdyby si tam vrazil úplně plnej. Zase to nechci riskovat, nechci hazardovat se svým životem. Vá ta podlaha tam jako, to tam jen tak pro srandu, když proležíš po jiném podlohu. Tak už nezastavíš. Tak už nezastavím a pojedeme až na rychlu. No, kdo ví jestli, no to je. Jo, radši budem držet hubu. Bez vohnulé von, doleva proletěli bychom na třech kolech do tý, do tý, no prostě ke kadláku. Jo, jo. Tak svítí nám šipka. Což je nám úplně prdu. Ano, nejsme 61. No ono, já se 61 jsem se prostě naučil, když to tady bylo zavřený a jezdila přes Vyjadu. Tak jsem já nevím, no. Tak jsem se naučil jezdit přes Vyjadu. A teďka tam pořád jezdím a říkám si, proč mám takový zkušení, no vždycky tam mám minutu, ale teďka tam mám dvě. No, no. Takže vydáme. Ale budeme to udržovat. Já se tady jenom připravím. Já se připravím, až mu ty klacky spadnou. Jako ty spadnou. Jo, jo. To říkal každý. Kámo, to je moje hláška, bych taky sliboval. Máš patě očko. Tady je vekce správně. Nikde tady, nic tady, nejde. Tady jsem to jednou projel 40, mám nespad. Co to ty vole, už jsem myslel, že by to spadlo. Ono fakt jako jsem to projel 40, ale mlátilo mě to jako kráva, ale nespadlo to. Kamo, ty vole, prostě, to je hruza. Tady jsi to mohl projet a potom ne. Já nejezdím hrát výhybky pod plynem, já to nemusím. A je sekce. Já vím, co si můžu dovolit. A tady je sekce v každém směru jinak, stejně jako na těch jo, velkách. No. Dobrý, tady můžu to projet. Jo, tady to můžeš projet. Tam se dávej pozor, tam potom když pojedeš doprava, tak ti to... Nejde, jo, pojedeš do 50. Tady si cikáme bacha, jo. Italia, tady je ta desítka vlastně, tady nastavení. Ty vole, roztahovačka, hej. Kamo mě se mám stala roztahovačka. Mně se nepřehodil, ten pravý klocek, no. Já si odskočím. No dám, já jsem to chcípnul ten vůz. No je to. To jsem musel teda. Já jsem na to zvykl, protože mě pak mi tady nepípá ten mrtvák. No nic no, stát se stalo, moc jsem to projel pozor. Projel jsem to až moc pod plynem. Už vím, že si mám dávat pozor. Tak i Mr. Desař se nikdy nutně, že... No nic, no. Kamo ne, vlastně ve vozovně jsou ty starý kremnice. Ale jdem, to je pohodě. Já kremnice si užiju. No kremnice si užiju, děkuji. No, můj blbej nápad. A úplně bez problémů jsem se tady s tím prvníkem. No, hlavně je to být, že jakoby ten nahazovací program vydrží 5 vteřin. Od té doby, co to smážeš, pokud to nedržíš. To se mi stalo mnohokrát, že prostě jsem projel tu vexli, kterou jsem chtěl jako odbočit už doleva, ale odbočil jsem stejně pořád. Tak kam to hodíme po střechu? No doleva, je to solo. Jo. Tak jako, kdybys chtěl, tak to můžeš protáhnout bičku a dělat. Nebudem to protáhnout. No, protože on by ti to už vidělo, když bys to nedělal svět. To zase ne, to se neřek, ale můžem. Ale jestli chceš, tak to můžem protáhnout. Tak to můžem podle doby servisování. Kde bylo servisování, bylo naposledy, kdy jsme... Jeli s tím, chtěli se, s 220, no. Ta už je taky v nebi, co? Asi. No, když se existuje, jako to bych podněl, že by nějakou udělal nějakou... Nebo nějakou, když by se řekl, tak... Nějakou kouru, to chceš kouru. Jo, no. My to máme kvůli 219, no. My jsme ji nechali pro nebalizovat kvůli 219. No a jiný, budete některý díle se jak můžete najít, se to A vím, ale hlavně jsme to dělali kvůli
Jo, ono je fakt, že tady je přednost jako hlavní, jo. Já na to, já teda na to přesně to ne. Já ne, já už jsem měl tady málo nehodu. Už mi tady jedno vyčáty. Upatí. Busem. No, busem. Hezky. Ne, jestli to zprali busem dokonce. Já se jako to, na to si myslím, že upatíte nebo je běžet busem. Prostě jedu z vozovny a to má jo, no a hned vole, tam padne řidiči, kolik se a já. 210. No a 210. Tohle doma je zkoušení, to je. Tady se malinko najdeme do protisměru. A už to můžeme. Třikrát to spadlo, mě třikrát. Třikrát to spadlo. Mě zatím jednou, ale pozorná. Kremnice, tam to spíš ale budu přehazovat jako ručně, no, takže to se nebude. Dvakrát mi to spadlo, tak se ani klidně dorovne. Říkal jsem mi, vy jste teď se zase může někdy vypadnout. No, ale ty jsi to tvrdil, tak se ve vědomě, a mě to ani spadne. Simulaťáčku držubu, ty tady nejsi, ty jsi za svou starou. Ve skutečnosti žere. Tam je virtual plus bytu. Jo, tak to je. To jste mohl skvělu takhle rychle. Když mohl vlastně. Tady si teďka jde hrozně dlouho, protože jde přes střední. Kravra. A tady taky tyhle ty parchanti občas vytáhnou čumáka a... Přesně. Nebo když jedu 23 nebo jedničku, prostě tady, tady jsou ty okna strašně poprsky. Co to je? To je vždycky, ne, kachna. Kachna. Jo, je to strašná. Dobrý, akorát jsem tam projel, než mi tam, než tam vyjela dodávka. Protože co publika furt doprava? Nevím. Pozdravím publika. Ale že já mu zelenou. Já to prtá. Nevím, jak to, že ho to je, jak to, že ho to napustilo. Nevím. Já si ze mě prděl. To si ze mě děláš prděl, ty vole. Jako si vlastně jako zablokoval to auto na těch kolejích. Máš to tady tak tam to ne? Drž hubu, ty můj kolego, ty vidíš, že se tady v prekérní situaci, vole. Teďka to tramvaj, stejme to auto. Jak to auto, kámo, ty jsi zapříčinil nehodu. Já a zapříčinil nehodu. Ten krete tam za mnou neměl vliv. Ne, jestli já to je ajíčko. Ale to tramvaj tam zastavila. Ne, nezastavila. Ty ty jde dál tady. Počkej, kam zmizela. Kam jde nám zmizela, vole. Ne, tam. Ona tam stojí, počkej, tam to stojí, tam to stojí, tam to pomalu. To je nějaký určitě zkušebák, ne? No, nevím, no, tam není nic. Nebo se dělá jenom prdel, jako, třeba jezdí dvojku, víš co? Z ty dvě strany jezdí na tom zadním, pamat si nevím. Jo, kámo, tady si udělal vexle konečně aj na bělice. Jo, no. Jo, to se mi taky ne. Těsně vedlo. Co, těsně vedlo? No, na konci, no při ty kocky necháte drobně a zastavit na tom metláku. To by bylo takový ostrý, no. Kámo, to už bych se asi nerozjel, co? Musel bys to přendal. To je bílko, tam máš hned vedle tu smyčku. Druhou stopu, už taky nevím co, nebo jedna hry na soužitě. Ty vole, co děláš? Co je vole? Skoro to sejmu. Škoda. Kámo, je. Dobějme. Díky, já jsem si měl právě pozor, protože jsem... A myslím, že tady ti to pívá, ne, tady to pívá desítkám cestí do smyčky, to je trošku podný, tak sváně. Co je tady tyhle za lidi? Modrá. Jo, vlastně, špatně, to je vlastně, sorry. Hlavně, až mi tady přednáží. Jo, dobrý. A tady, aho, ne, přidej, a i kdyby ti měl spadnout, tak tady což právě první nemá. Tak já, bacha. Dobrý. Jen tak, bolí. Zasajme, no, tady vlastně nechám, že? No. Tady je vlastně mě díla. Ty druhý věc, když jdeš to zpětky, tak má kvíli. Jo, no. No, ono zase jet na myčku, by to znamenalo, to je jedno, projedeme celou vozem a pojedeme na myčku, teďka si tady dáme... Ty výjimka je správně, pojedeme. Tak, jo, tak jedem. Pojedeme jako okolo plotu, ne? No, pojedeme za tam prostě. Jo, no. Musím necháme výjimky, že hodí. Dobrý. Mám už jenom tady. Já jim můžeme lesat. Pojedeme tak nějak kolem 30, jsme na vozovně, a už já jsem říkal garáž, prostě, nevím. Že jsem schopozovským to jenom 12, tak jsem na té rovince, co tam je od Evžena, no. Vzadu k podu, jak jsem s tím měl 80, jsem to prostě rozhodl na 80. Jo.
a ono to trolej není těžké, že nemá agregát, protože by se hodil jezdit 60 s trolejku sama, a to by bylo nejrychlejší, co by tam mohlo. A ono, jak je to tady udělané? A ono krátký opolský trolejna je taky dobrý. Výjimka je špatně. A on je žlutá, a těch moc není. A ono nejvíc je modrý, naštěstí. Dobře, už ten metán věky nemá rád. Zprava jde. Ale... Takže tam stojí. To je to fér. Ale jsme k závodě. Máme trošku více zlomit. Máme to správně. Tady? Jo, máme vlastně. Máme, no. Tak teďka se dozjeď, než najdeš tu věc. A teďka si to pokud je podle. Nech mě brz. Já těm výhybkám nevěřím. Tady Kremnice nebo ne? Tady... Ne, tady je červená. Přehodím. Brik. Do vozovny. A tady je mrtvá sice, protože myčka... Takže já tam projedu pod trošku více. Myčka je totiž taky uzavřený okruh, protože když tam je okruh, tak aby prsi neskořila do stranky. Ta myčka. Kdyby skořila celá vozu. No ještě popojet. Prase. Takhle? Ještě. No a teď už zastav. Vyřadňu. Posínám. A chcípáme. Tak. Kdo je už umřel? Můžeme vypnout. Vypnout to. A necháme ho, aby se pěkně uměje. Zaplatili jsme 790 korun. Tyhle, to je taky židovština, tyhle tohleto. Ne. A few moments later. Later. 6.5 hours later. Tak já jako koukám, všim jsem si, že jsem trošku najel křivě, ne? Ne, to, no, to mi nejde, ale že to logo, ty šipky, co si nahání v ocasy, tak 38.01, tak ta textura je prostě úplně na hrubo tam, že se ani nenaváhali, prostě tam dá to správnou biobarů. A myslím, že to samé je u evidenčních čísel a tam už to je normálně. Co se rádi? Pan byl do toho Pokémon, se myslím, že je elektřiny. Naštěstí se ustoupilo od toho nápadu, že by se ta elektřina platila, tyhle. Bych se nedoplatil. Já bych se taky nedoplatil. Jak se mohl podívat, když už mám na to filmy, co je to zdátí pesa. Budeš hodný, když se koupíš i na mě. A zdlouhavý proces mytí mám vždycky rád. Teď s vám, jo? Ještě, že to teda není na luxu dneska. Kdyby to bylo na luxu, tak by to bylo horší. Já mám 5321. Už mi chybí jenom 4879. 4879 mi chybí do mých 10 000. A Mafy si dal jako cíl. Dát aspoň těch 5000. Aspoň 5 letos. Tak jo. Tak. No a dobrý, už máme konečně. Umyto, takže... To bude trvat. 3054, takže už zbývá jenom 1846. No, to je taky hezký. Co si dal dostupnější cíl než já? Stačí jezdit 3060, ten čku je 16. Jak dlouho jsi u podniku ty? Jsi nejezdil docela dost. Dost víc než já v poměru. Taky dají asi 70. Jo. A pak si dávek bachka na tu Kremnice, prostě. Vyber si tu, na který chceš zastavit. Ty jenom ještě si servisovat, ne? Jo, začne si. Ty vedeš, že to dáme dvakrát dokola, jo? Tu vozovku. No, pát, tak já. Ty Kremnice to bydá jako na osobě, oni jsou strašně okravy. U 14 a 15, tak mi to přijde. To je jediná výhoda, co očko přehodit, protože potřebujeme na ty Kremnice. Drž pečko. Do prděle. Do píči. Dostal jsem asi špatně, jo. A to chci
vole, jen tak tak. No a jako jo. A ono vlastně co, oni mají vlastně mrtvou, podle mě, když jedeš jakoby doleva. A to je jediná výhoda 14 a 15, stačí zapnout topení a jet pod plynem. Jo no. U tuto ne, tady máš prostě nahazovací program. To je no, hovno prostě. Tak jo. A teďka myslím, že bychom mohli se vzít. Máme držet péčko to, jo? Jo. Držo. Nebo já ho klidně budu držet. Počkej, já ho budu držet. Tak jo. Brzdi si a... Musíš ho držet, no. Ty to za chvilku přestane. Já vím. Tě klidně budu držet. No a do 10. Koukni mi na klacky. No. A teď už to pust. A tady je doleva. Takže hrano tuhle tu, jo? Jo. Jo. Doleva je. A bacha, teďka ti to pípne. To je mrtva. Jo, prťáč, co na hovno výrky. To se dá, jo, ty vole. Ještě v zatáčce, vole. Ty jo, to mě nemusí dělat velké. Já jsem zvyklý prostě, že... Dodržu. Aby nám to neschodilo ten druhej, se mi taky většinou stane. Hezky. Je tam, je tam. Jsem to jednou nahodil asi ty klacky asi 2 metry od trolejbusu, jsem nemusel dávat. Jsem se zrovna s tím bazmekem netrpil na Kremnicích. No. A zůstal jsem se v úplně blbým místě. A sotva jsem to nahodil. Skurvený Kremnice, ty vole. Je vole, mě taky bude se. Že to jí. Ne, není. Ale tady. Jo, tady chybě. Takže je to díl, tak to by taky měl být zavřený. To prostě to našlápni a doufej. Taky myslím, že tady trolejbus prostě jsou, že jako zvednou ten trolejbus na zvědáky a ten trolejbus... Jo, je tady sice. Ten trolejbus projde těma trolem a jako to je... Já vím, že ale je to věc. Tady zastavíme. Světla. Dobrý. Tak, jo, a schodíme ty placky. Jo, jdem spadnout tam. Pak bychom mohli zkusit, jestli se nachodí sami, když zmáčneš jenom tečko, jestli se trefí. Otevřu ještě to. A to prolezou celý ty parchanti z dílny. Teďka ten trolebus trefí to. A tu a ty kouky dáš, to je příšerný. To se rád dělat, no. 3, 2, 1, pět. Tak to je hruza teda. Výměna žárovek, oprava laku, 27 tisíc. Revize vzduchu. To je hruza teda. Koroze, ale zase koroze... A koroze je vždycky za nulu. Tak jo. Teď je simulátorče chodčivo... 30 tisíc. O 30 tisíc. Podíváme já ty kurvy zabiju. To je horší, na, to je horší než naše vláda tohleto. Podíváme se. Na jeho statistiky, hej. Jo, já si to ještě refreshnu. Já jdu ty... nahodit ty klocky. Počkej, zmačně tečko, no netrefej se. Netrefej se, ale jednou se mi to povedlo. No ono, když stojíš pod střížka, třeba pod střížkama, jo, na hájích, jak je tam ten kalf a prostě jsou tam pod tím mostem ty úplně zbytečný střížky. Tak. Přesně tak, vole. A kolik zbývá peněz? 21 622. To je škrob. Říká, že neměl vole těch 30 tisíc, jsme mu úplně všechny peníze. Jo, no. Kolik mám chalně já? Co? Kolik máš ty? Aha. Tady, že tě vetrou už. Dobré, dobré. Tak a jedeme. Čau, čau, oči. Já bych si mohl tady zahradit, kurva. To bych to dnesky měl být. Ty máš... Ty vole, ty jsi taky škrom, vole. 291 879. A kolik máš ty, vole? No, o dost míň. No, tak vidíš, vole, takže nejsi škrom. No sadeš vole si tady šetříš a... Co? Na tu revizi vzduchu už pojedu, neboj. A já mám třeba... No já bych taky mohl na revizi vzduchu, no. Tak vidíš vole. Ale mám jinak jako dobrý stav, vole. Tramvají už tolik ne. Já u tramvají mám právě hrozně dobrý stav. No já si mám vůbec nejezdím. Jenom jakoby to... Ty jsem hrozně málo na tý... Já mám necelých 40 tisíc. Já jsem hrozně málo na tý... No mě to taky nebez... To si děláte v prdě, ty vole. Zasraný vole. Zasraný vole. Do piče, já jsem nedal ještě tu ručku, vole. Kamo, jo, dotuď mi to spadlo, vole. Prdele, ty vole. Prdele, ty vole. No hurá, už je tam ten zmrtyren. Budu moc tady. Já te prděl, ty vole.
fucky, vole. Máš dva bliky. Já vím, vole. Ty vole. Ne, to je... Ty píčo, to je debil, já se to je debil. Vole, voláme Tatru. Sekundu, jestli teda nahodí. Sekundu, já to zkusím. Půjč mi to, půjč mi to. Dělej, pojď mě k tomu. Počkej, uni, uni. K tomu. Kámo, ty vole. Tani od tamta. Nesnaším vozovnu do... Ty jsi tam měl vysít tu menším okno. Já jsem to ale... Já jsem zase nechtěl vzít ten patník. Tady je taky trolej, tak schválně. Trefíme to? Ten na tuhle. Netrefíš. Jsi až prdá. Nemůže jako levej na pravou. Ne, nemůže. To je tak napí... Takže Tatru. Napí vodu, počkej. To mi neřekej, že musíme vzít fakt zavolat Tatru. Do prděle. Počkej, já ho schovám. Moje Tatra, kámo. No, pojď. Jo! Dám. A ty kanon druhý. A dotoč to. Yes! A dotoč to ty, je to teď tvoje. Já jsem dobrý. Tak a teďka doufat. Máš tam naplný, zkus ještě, jestli máš plný rejt? Mám. A pojď. Dobrý, to už dojde, to jde malé. No, no. Taky tak chcípáš, jo? No, vy mě už mě to sere. Kamo, to nedosáhnem. Když kam ty to dosáhnem. Výborně. Tak, a teďka ten druhý. Kamo, ale ta vozovna je prostě nejhorší. Výborně. Tak. Ne! Do píči! Ne! Já jsem to dal na mrtvák, vole, jsem to dal na mrtvák, tak prosím, ještě kousek. Jo, dobrý. To chýpá, vole. Jo, no. Hurá! Jo, protože jsi to chcípal. Ty jo, já jsem dobrý. Kámo, mrdám ty klacky, vole. Tohle pravda. Ne, na druhou stranu. Chyba, já jsem se jako, že už ti řve vůz, vole, co se zase děje, vole. Tak, a teďka úplně plný klip. Hurá! Ne, kam to pojede tady? Nevím, vole. Pojede to plný kručce. Jo, jedeme. Tak to vyměníme tam. Ty. Už na lidé zase. No, pojedeme okolo tam ty. Ale radši to zaparkuj ty. No, jako to bylo taky... Co na to říct? Ty prostě začneš tačet strašně pozdě, to je 15 metrů, musíš tačet jako okolo ty druhé nápravy. Ale já jsem se ty vole snažil, já jsem to s prvnutím točil, no prostě. Zkoušíme učinat. Ty vole, kámo, jestli ty brzy zapečeš, vole, tak to budeš platky. Já vím. Ale brzdí nej, tohle se snaží prostě co nejvíc. Tady se dobře hodí, ne? Ne, tady to máme. Správně. No, dej to hned na tu první. Ne, tam já nestojím. Pečko. Dobrý. A teďka počkám. Než se to vypne. Dobrý. Ty vole mrtvák! Do prda! Do pičí! Naštěstí tady to přendám. Ten kretén. Dělej druhu. Ty druhu budeš. Ten kretén, on to nepřendá, vole. Drda, je to hůbu. To je ten na prda, vole. Jo, teď to projď. Vypadí. Ne, to neprojedu, ale já by byla furt na tom mrtvým. Příště si berem něco, co má agregát. Jo, asi je to tak. Kamo. Já si potřebuji souhnout, je jo, dobrý. Nadává ti někdo, jestli potřebuji souhnout. Tak a teď, jestli se mi to nepovede. Dobrý, projel jsem to. Ale jeden kocek ti vypadl. No tady vypadávají vždycky. No jo, no, krenice, skurvený, co chceš, vole. Tak. To depem. To taky zetrvený. No tak, ještě kus. You spin me right now. Výborně.
Už to nechci vidět ani. Ty vole, tady jsou taky sekce. A jestli já na to vždycky zapomenu, tak já to nechám tady, aby na to nepršilo. To zamačkávám na prodavačem. Tak jo, lidi, toto bude asi konec dnešního videa ze Simtu. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, popřípadně odběr. My už víme, že máme na těch 50 odběratelů, ale jelikož je doba, jaká je... Dva ze tří už byly pozitivní. Mm. Já ještě jako jediný jsem utekl. Musím zaklepat. Ale až budeš mít sračku, bude tě bolet hlava, budeš mít teploty, tak dej mi. Já měl covid a neměl jsem žádný příznak. Já měl sračku. To byl úplně počáteční. Jo, no nic, tak dejte like, pokud se vám to líbilo, ale dejte ho stejně, protože myslím, že za ty strasti s těma blbejma výpkama si ho zasloužíme. Děkujeme, že jste se na to dívali, i když myslím, že jste spíš utekli v 5. minutě a říkali jste si, co to je, no to je vedlejší. O, to je vedlejší. I tak děkujeme a zase někdy se mějte. Ahoj. Do dalšího videa. Čau, čau. Nazdar, vyšulíni.